Strana 15, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohu. Přečteme si. Před cestou za babičkou ukazoval tachometr auta 49 950 ujetých kilometrů. Naše babička bydlí ve Lhotě a my v Polné. Tak, tohle je velice stručný popis slovní úlohy, ale já tady vidím rozcestník. Aha, takže já si místo zápisu asi udělám takový náčrtek. Takovýhle rozcesník je vždycky před křižovatkou. Takže já si takhle představím křižovatku a ten rozcestník je tady před tou křižovatkou. Tak, ukazuje na jednu stranu a na druhou stranu. Tak, teďka, když bych jel tady o tu doprava, tak bych jel 50 kilometrů, Kilometru a dojel bych do obce Polná. Mhm. A když bych jel na této křižovatce na druhou stranu, tak bych ujel 40 kilometrů a dostal bych se do obce Lhota. A teďka... Naše babička bydlí ve Lhotě, takže tady bydlí babička a my, m, jako my, bydlíme v Polné. Tak, dobrý. To si dovedu teďka představit. Kolik kilometrů by měl tachometr ukazovat u babičky? Tak, to je úloha A. Takže já výjíždím autem z Polné, protože tam bydlíme my, takhle auto. M. Výjíždí směrem ke křižovatce takže ujedeme 50 km ke křižovatce a potom ještě 40 km k babičce. Tak, a co to bude dělat na tachometru? 49 950 plus těch 50, to sem na křižovatce a to už je, to je 50 000 plus 40 rovná se 50 tisíc Takže když dojedu u babičce, už jsme tady, tak na tachometru by mělo být 50 tisíc Je to tak? Mhm, výborně. Tak to je Ačko. A teďka B. Kolik kilometrů by měl tachometr ukazovat po návratu od babičky? Takže tady jsme se otočili po návštěvě a jedeme zpátky. Nyní máme na tachometru 50 000 40. No a čeká nás 40 km na křižovatku a 50 km od toho, tak to je vlastně dohromady 90 90 km. Plus 90. Tak, ale tady nebudu rozkládat na křižovatku a od křižovatky, protože tady mám 40. Ale já, aby se mě to dobře počítalo, tak to rozložím na 60. To je 50 100, 40 a 60 je 50 100 a 30. Takže to se to rovná 50 100 130. Takže když tatínek doma ukládá auto zpátky do garáže, tak by mělo mít to auto naše na tachometru 50 130. Je to tak? Výborně. No tady je to ještě rozložené jako na křižovatku, za křižovatku, zase zpátky na křižovatku, za křižovatku. Takže jinak, my jsme se k tomu ještě dostali malinko jiným způsobem. Takže vidíte, dvě cesty a jeden výsledek.